přežili jsme celý týden, no se mě přehledne v tomto týdnu. A i v pátek je pro vás připraven přehled dne. 50. hodina, ostatní poslední večerní zprávy dnešní páteční přehled dne v tomto týdnu. Pustíme si příběh o tom, co dětem může způsobit obyčejný brouzdání po internetu a jak se rodičům změní celý život. Syndrom vyhoření, jak ho poznat, kdy potřebujeme odborníka a kdy si ještě můžeme pomoct sami. Dnes 19.55 na twitch.tv kanál Dámo zprávy.